Čeká nás několik málo desítek vteřin od pokynu startéra. To, jste v Rakovníku. Krášťany. Obhajujete to prvenství. Tak já si od příštího tréninku na to rozdělovat s nutkama. Kdy jsou Krášťany? Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Setinka, ne desetinka. Setina. Setina, pardon. Jak jsem se do toho pustil, tak jsem se do toho zamotal. 14.89 první dráze postupují Raditice, 14.90 ve druhé dráze Jesenice.